Dámy a pánové, kolegové, já vás vítám na tiskové konferenci k vyhlášení výsledků 20. ročníku soutěže Czech Press Photo. Soutěže se zúčastnilo 267 fotografů s trvalým bydlištěm v České a Slovenské republice s celkovým počtem 3360 fotografií. Fotografie roku, hlavní cena, uděluje se fotografii, kterou Mezinárodní porota soutěže hodnotí nejvíc z hlediska novinářských kvalit, má vynikající úroveň estetickou a symbolizuje závažné téma roku. A tuto hlavní cenu letos získává Philip Singer, European Press Photo Agency, za snímek ze série Začátek, Kyjev, Ukrajina, zima 2013. Série vlastně vznikala úplně na začátku ukrajinského konfliktu, kdy jsem možná byl jeden z prvních Čechů, který přijel na Ukrajinu dokumentovat situaci, která se tam děla, a vlastně fotografie vznikla tak, že když byli poprvé demonstranti rozehnaní na Majdanu, tak se vlastně schovávali v Michailovském klášteře v Kyjevě. A jo, já jsem vlastně ráno fotografoval lidi, kteří tam utíkali před policejními jednotkami se schovat do toho kláštera. Další velká cena Czech Press Photo je Grant Prahy Czech Press Photo. A tentokrát tuto prestižní cenu pražského magistrátu získal Hynek Gloss Euro na základě série snímků Hynek Gloss. Gratulujem. Kategorie sport. První cenu získává Roman Bondrouš ČTK za sérii snímků zimní olympijské hry v Soči, krásná pohledná Rusko, únor 2014. Romanem, gratulujem. Porota velmi ocenila nezvyklost série. Ty fotografie jsou všechny z krásné Poliany, kam jsem dojížděl ze Soči na zimní sporty. A bylo to v průběhu vlastně těch dvou týdnů trvání olympiády, kdy jsem se ve volných chvílích, který byl samozřejmě sporadicky, protože pro ČTK musím fotografovat hlavně české sportovce a jejich úspěchy, medaile a zákulisí, takže jsem se snažil udělat pár výtvarných záběrů a nakonec to vyšla vlastně ta série 7 fotografií, s kterou jsem tento rok uspěl. Teď máme cenu ČTK, České tiskové kanceláře, která se uděluje u příležitosti jubilejního 20. ročníku Czech Press Photo. Zpravodajské fotografie, která má výjimečné novinářské kvality, aktuálnost, pohotovost a výstižnost. A tuto cenu ČTK získává Karel Cudlín Respekt za snímek Majdan nezáležnosti Kyjev Ukrajina. Fotografie, která získala cenu, za kterou samozřejmě moc děkuju, vznikla na Majdanu v Kyjevě koncem minulého roku, myslím, že to bylo 30. prosince jednoho mlžného rána, kdy jsem chodil po Majdanu a fotografoval. Já už jsem tam chodil 4. den vlastně, takže jsem tu situaci znal, samozřejmě tam vždycky vám potom zahraje světlo, lidi a tak dále. Česká tisková kancelář cenu udělala poprvé u příležitosti 20. výročí novinářské soutěže Czech Press Photo a udělali jsme ji svědomím, že chceme ocenit novinářsky zajímavou, aktuální a výbornou fotografii. To se, myslím, podařilo. Fotografii pana Cudlína si vážíme, sledujeme už delší dobu, takže si myslím, že cena je v dobrých rukou. A rádi bychom v této spolupráci s Czech Press Photem pokračovali i do budoucna.